Dobrý podvečer, vážení přátelé. Je pondělí a máme tady opět pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. V posledním týdnu neustávají v mainstreamu a vůbec i na alternativních webech články, úvahy, diskuze o úmrtí Karla Gotta a v zápětí umírá i 92letá herečka Vlasta Chramostová, a to opět rozvířilo vášně, kdo z nich by si zasloužil lépe a více pohřeb se státními poctami. Já se dovoluji tvrdit na základě videa, které na Facebook umístila televize Raptor z Bertramky, že to je odpověď více jak jednoznačná. A zeptám se ještě jinak. Když se zeptáte dětí 8-10 let, kdo to byl Karel Gott, tak to ví podle mého názoru 8 z 10 dětí. Když se zeptáte, kdo to byla Vlasta Chramostová, tak to nebude vědět nikdo. Ani z té starší. A tím si myslím, že to je všechno jasné. Nicméně, abychom si uvědomili, jaký Karel Gott byl člověk a jak ovlivnil, a to teď hovořím o sebe, jak ovlivnil i můj pohled na svět, a to hlavně v roce 2001, protože já jsem se nikdy nezabýval příliš hudební teorií a vůbec hudbou jako takovou, já jsem se zabýval spíš politikou a hudbu jsem bral jako spotřební zboří. Byli zpěváci, kteří se mi líbili, jejich písně se mi líbily, broukal jsem si je a byli zpěváci, které jsem nemusel. Karel Gott patřil k těm, které mě osobně přinášely vždycky pohodu, klid. A já, který jsem od mládí vyznával krásné hlasy a kantilénu, tak Karel Gott byl ideálním představitelem. Měl jsem ho moc rád. A jak říkám, ovlivnil i mé myšlení a mé nahlížení na svět a v podstatě ovlivnil právě Karel Gott i mou další práci. A proto jsem se rozhodl, že tady přečtu a doufám, že mi to prominete, rozhovor, který Karel Gott v Lidových novinách říkal nebo uveřejnil už v roce 2001. Název byl Současné dění směřuje k totalitní světovládě, říkal Gott v roce 2001 v památném rozhovoru pro Lidové noviny. U příležitosti úmrtí Karla Gotta odemykáme, psali ne, Lidové noviny, památný rozhovor s tímto legendárním zpěvákem. Rozhovor z června 2001 byl totiž v lecčems výjimečný. Gott se v něm nevyjadřoval ke svým uměleckým plánům, ale k politice, církvi nebo Václavu Havlovi. Zamýšlel se nad krizí moderní společnosti a novou totalitou a hovořil i o postoji západního světa ke komunistickému východu. Gott vyprávěl například o tom, že všichni jsme jen pouhými figurkami, kterými manipulují tajemné skupiny mocných finančníků a okultistů a varoval, že se řítíme vstříc nové orwellovské totalitě. Otázka. Chodíte k volbám? Chodím, protože volit se má. A naštěstí znám politiky, kteří jsou konkrétní a ne tajnosnubní a dokážou mne přesvědčit, aniž bych by na to potřeboval 4 roky. Další otázka. Dokáží se voliči poučit ze svých omylů? Jsem přesvědčený, že zvlášť v posledních staletích nejde o žádné omily. Naopak politika se odvíjí přesně podle stejných scénářů. Nic se neděje náhodou, i to nejhorší jako války. Vždy je o vítězích rozhodnuto dávno předtím. Stejné banky podporovaly toho, kdo je rozpoutal a vyjednávali s tím, kdo byl napaden. Domlouvali se, čím budou platit, až jim budou posílat zbraně. Běh světa řídí tyto vysoké nadstátní kruhy, takzvaný ilumináti nebo osvícenci a také svaté řády a lóže až po mysticko-okultní organizace. Otázka, mohl byste to nějak upřesnit?
jde o osoby, které tím pádem určují, kdo bude dělat politiku, a to ostatní už je jenom velké divadlo. Otázka, není to poněkud vykonstruované? To by znamenalo, že jedinec, dokonce ani skupina, nemá šanci cokoliv ovlivnit. Dal bych několik příkladů z historie. 5 synů jednoho slavného frankfurtského bankéře si rozdělilo sféry vlivu. Jeden zůstal v domě svého otce, druhý odešel do Londýna, třetí do Paříže, další do Vídně a poslední do Neapole a financovali všechny znepřátelné strany v napoleonských válkách. Posílali si zprávy o situaci na bitevním poli po poštovních holubech, protože ti byli rychlejší než kurýři. A tak jen vyvolení byli správně informovaní, že u Waterloo byl Napoleon definitivně poražen. Jen oni mohli udělat výhodné finanční operace a ostatní utřeli nos. Já dodávám, ta bankéřská rodina byla rodina Rothschildova. Karel Gott převzal německou cenu Zlatá slepice a dočkal se i potlesku v stoje. A nebo, pokračuje Karel Gott v povídání, takové vítězství proletariátu, který vedla ruská inteligence, placená nejvyššími západními finančními a průmyslnými kruhy. Zakladatel Rudé armády Lev Trotský a jeho soudruzi byli vycvičeni na území Standard Oil v New Jersey a vyslání prezidentem New Yorkské banky Jacobem Schiffem do Petrohradu s podporou pro revoluci ve výši 20 milionů dolarů ve zlatě. Němečtí průmysloví magnáti a poradci císaře zase vybavili Lenina a jeho apoštoly z Curychu, aby pak Rusko muselo podepsat Brest-Litevský mír a oni mohli opustit východní frontu, kde měli zbytečné ztráty. Lenin byl vynikající spoluhráč a německý agent. Trotský zase špatný herec z Brooklynu, ale výtečný řečník. Tihle hoši uměli všechno velmi dobře vyložit lidem a v jakékoliv době. Ovšem, když se bolševismus nebo jiné revoluce rozmontují, najednou spatříte lidi, kteří vypadají stejně jako Trotský, a zjistíte, že jste zase za blbce. Otázka, zažil jste někdy vy sám nečekané překvapení takového druhu? Když jsem poprvé odjel na západ, zmínil jsem se o našich poměrech a byl jsem kritizován, že to špatně vidím. Všichni byli levicoví. Měli Che Guevaru a mleli, že je třeba myslet na většinu. Těšil jsem se do svobodného světa, že se konečně nadechnu. A místo toho jsem koukal jako blázen, kde to jsem. Chápal jsem tyto postoje v Americe v souvislosti s válkou ve Vietnamu. Vždyť tam posílali umírat své kluky. Logicky, proti každé akci, která se vede, vzniká protireakce. Nemohl jsem ale s nimi diskutovat. Byli strašně radikální, nesmiřitelní, až zlí. A já se z toho poučil. V jakém smyslu byli radikální a zlí? Oni neměli tu zkušenost a tím, že já měl příležitost poznat oba systémy, mohl jsem si věci dávat do souvislosti. Nabyl jsem přesvědčení, že komunistický systém ve východní Evropě vlastně Západu vyhovuje. A my jsme byli takové pokusné terárium. Zamezilo se velké imigrace z východu, který si sám a ochotně tu zeď postavil. Je podle vás velmocensky rozdělen i současný svět? Bipolarita západ-východ už skončila. Druhá strana byla totiž rozebraná. Vznikla stejně jako výsledek uspořádání světa po druhé světové válce. Za to my nemůžeme. Byli jsme diplomatickými manipulacemi odsouzeni stát se sovětským satelitem. Západ s východem si ale nikdy neublíží. To už mě bylo dávno jasné. Tady bezvadně fungoval efekt rovnováhy a vzájemného zastrašování. A to byla perfektní vojenská strategie. Obě strany si vzájemně hlásily a kontrolovaly i schvalovaly každý vojenský krok, jako ten u nás v roce 1968. Studená válka tedy skončila, ale narůstá ekonomická nerovnováha mezi křesťanským a islámským světem. Otázka. Řekl jste, že na vývoj společnosti
mají zásadní vliv jakési svaté řády, lóže a mysticko-okultní organizace. Co si myslíte o vlivu křesťanských církví a dalších světových náboženství? Církve, i když se na oko zdají oslabené a jsou jakoby cítit naftalínem, mají stále obrovský mocenský a politický potenciál. Být viděn je možná důležitější než vidět. Pro mnohé Dalajlámovy cesty od střechy světa až po díry světa, proto ty nekonečné světové mise papežovi, při kterých obdivu hodně svou a snad i boží vůli, překonává slabost danou věkem. Udrží si katolická církev svůj vliv i v novém století? 21. století má být prý proti minulému duchovnější. A zde církve nemohou chybět a vliv mít budou. Tato církev je bohatší než všechny politické strany dohromady. Ovládá vladařské finesy cvičené po staletí a území, na kterém má vliv, je obrovské. Dnešní lidé, zahlceni stále přibývající technikou, prožívají stresy a neurózy a budou hledat odpovědi na své otázky. A kde jinde než u Boha? Ať už si ho přivlastňuje kdokoliv, ať už vypadá jakkoliv. Kromě známých věr se lidé vrací ke starým náboženstvím a vznikají nové kulty i sekty. Nejpřirozenější je hledat Boha v sobě, ale to jsem neřekl já, ale Ramta. Chcete-li vědět, jak vypadá Bůh, jděte a podívejte se do zrcadla a budete mu hledět rovnou do tváře. Právě v tomto technoúdobí jsou církve připraveny rozevřít svou léčebnou náruč komukoliv a hlavně třetímu světu, který zatím sice vypadá, že ví, že nic neví, ale nebude to trvat dlouho. Nejčastější slovo, která padá při diskuzích o stavu a vývoji dnešního světa, je globalizace. Co si o tomto jevu myslíte vy? Tady asi nebudu poslem dobrých zpráv, jak mě přátelé kdysi charakterizovali. Obávám se, že celosvětové dění směřuje k totální globalizaci, která vyústí v jednu totalitní světovládu. Časem všechny malé banky padnou, už to pomalu začíná. Bankovní giganti budou fúzovat, až nakonec zbude jediný bankovní dům, který bude všem diktovat. Vznikne jedna světová měna, která bude všechno řídit. A pak už je jen krůček k bezhotovostnímu platebnímu systému pomocí mikročipů a laserových neviditelných kódů. Nejspíš je budeme mít zabudované v těle. A tím bude možné z jednoho vládního centra získat o každém informaci a každého kontrolovat a ovládat. Už si na to zvykáme jako na samozřejmost. Ta identifikační čísla, no jsou kreditní karty. Zatím je to velmi příjemné a i další vývoj v tomto směru nám bude připadat praktický, výhodný a hlavně pohodlný. Ale časem zjistíme, že jsme se stali objektem nejenom kontroly, ale i manipulace s myšlením. To zní, otázka, poněkud jako orwellovská utopie. Ani ne. Bojím se toho, že se nakonec naplní všechny orwellovské vize, které při svém vzniku vypadaly tak neskutečné. Napadlo mě, že možná přijde doba, třeba se jí ještě dožiju, kdy budeme nostalgicky vzpomínat na minulé totality. V každém případě, když už se tehdy nedalo dělat vůbec nic, tak si aspoň lidé mohli pro sebe nechat své myšlenky a názory. Vraťme se ještě k české politice. Co soudíte o Václavu Havlovi? V čem například vidíte důvod jeho stále vysoké popularity v zahraničí? Václav Havel je jako každá mimořádná a vyčnívající osobnost je rozporuplný, ale vždycky svůj. Dost často se zdá, že s milou potěuchlostí rozpoutává neviditelné akce, které jakoby pocházely z jeho absurdních her. Někteří jeho političní kolegové z jiných břehů se překvapivě často nechávají ukolébat jeho úsměvným výrazem jednoduchého muže. Ale on v pravý čas popíše tabuli politické scény z brusu novou a nečekanou diferenciální rovnicí,
která sebejisté odpůrce dostane do kolen. Předvedl to ostatně v poslední době několikrát. Když se zeptáte v Zámoří, co vědí o naší zemi, není toho většinou mnoho. Znají však jména Havel, Jágr, Hašek, Lendl a někdy taky Masaryk. Mimochodem myslím, že Havel se mu v některých rysech chce moc podobat. Kolem Havla byl vytvořen mesianistický mýtus. Ale když se v Americe zeptám jeho obdivovatelů, co od něj četli, většinou odpoví, že nic. Ale že slyšeli, že to je odvážný, emocionální a inteligentní člověk. Ale jenom to slyšeli. Přitom Havel pro svou až kultovní popularitu moc v zahraničí nedělá. Ale jeho čestné doktoráty, finanční dary od nadací nenápadně zakořenují ve světovém povědomí jeho pověst. Před několika lety jste v rozhovoru pro rakouský týdeník prohlásil, že Havel to měl za minulého režimu lehčí než vy. Jak jste to myslel? Rád bych tomu udělal jasno. Co jsem tehdy onomu rakouskému novináři řekl? Zeptal se mě, proč jsem nevyužil své pozice populárního zpěváka a nebojoval proti systému. Odpověděl jsem, že je něco jiného, když člověk doma píše a výsledek své práce předá do zahraničí, a to, když někdo ke své práci potřebuje koncertní pódium. Pokud bude mít zákaz na něj vstoupit, tak končí jeho pozice, popularita a tím i vliv jeho názorů. Z toho dotyčný novinář usoudil, že to měl Václav Havel lehčí. Šlo o exemplární případ překroucení mé odpovědi. Ne ale náhodou, protože v té době se v některých médiích velmi cíleně útočilo na mou osobu. V té době jedno sugerování do vědomí lidí vysílalo druhé. Určovala se, koho odmítat, kritizovat a kdo je nedotknutelný. Mnozí si pak dávali pozor, aby si se mnou nezadali a vyčkávali. Naštěstí pro mě rozhodlo publikum, kterému nikdo nemohl zabránit přijít na koncert anebo poslat svůj hlas do ankety. Mezi mými nepřáteli se objevili staronoví známí. Připadali mě, jako by byli vyklonovaní. Podobali se sobě jako vejce vejci. Dřív ale neměli dost odvahy. A všimněte si, že v nové době neútočili na ty, kteří minulý režim vytvářeli. To, aby náhodou nenarazili na ty nedotknutelné. Nelákalo vás někdy opustit dráhu zpěváka a přejít do politiky? Opravdu nelákalo. Neumím si představit, že bych mohl nalézt většího uplatnění, naplnění a radosti v jiné profesi než v té, které se posledních 40 let věnuji. Navíc pro politickou kariéru je potřeba úplně jiný druh talentu. V případě neúspěchu by návrat do showbiznisu s tím, že jsem si to rozmyslel a budu zase zpívat, byl směšný. Takže to byl, vážení přátelé, rozhovor Karla Gotta pro Lidové noviny z června roku 2001. A já jsem poprvé tehdy uslyšel a zamyslel se nad tím, co to vlastně ten Gott mluví. Kdože jsou to ti ilumináti? A jak to vlastně myslí s tou jednotnou měnou? S bezhotovostní platbou? A tak jsem se v roce 2001 na základě právě tohoto rozhovoru v Lidových novinách začal o tom, nebo o to, o čem vyprávěl tady Karel Gott, zajímat blíže a začal si schánět informace, jak se dalo. A mohu vám říct, že velmi brzo jsem pochopil jednu věc. Karel Gott byl člověk vědoucí. On věděl to, co mi tehdy si ještě ani nedovedli představit. On to věděl, protože měl určité styky. A díky Karlu Gottovi, kterého jsem dřív uznával jako skvělého zpěváka a dobrého člověka, protože jsem s ním měl tu čest dělat dva rozhovory a bylo to příjemné povídání. A bavili jsme se jenom o muzice, o životě, když byl v Nashvilleu a v Las Vegas. A byl to příjemný člověk.
Ale najednou jsem zjistil, že není jenom zpěvák, že to je člověk, který za prvé hluboce přemýšlí a za druhé má neskonale lepší informace nežli já. A tak jsem se začal o to zajímat od roku 2001 a v podstatě o těchto věcech hovořím a píšu dodnes. Takže díky Karlu Gottovi. A ti, kdož tvrdí, že kolaboroval, podepsal Antichartu a takové věci. Víte, já bych chtěl vidět každého z těch, kdo ho napadají nyní kvůli Antichartě, tak bych chtěl každého vidět, kdyby byl v pozici, a on to tady krásně říkal, kdyby byl v pozici, že mohl ovlivňovat tu a tam na koncertu říct nějakou větu myšlení lidí. Kdyby nepodepsal, tak by mu zakázali zpívat. Podívejme se na Martu Kubišovou, která mezi náma řečeno, tehdy jsem si příšerně vážil Marty Kubišové, že neuhnula jako všichni ostatní. Bohužel jsem si ji musel přestat vážit tím, jak začala nyní prosazovat necitelné vrahy bratry Mašíny a celou tu bandu. Takže opravdu Karel Gott byl velmi, velmi rozumný a skvělý člověk a já jsem strašně rád, že tak ti lidé, kteří zasypali Bertramku neskutečným množstvím kytek, svíček, vzpomínek, tady se jasně ukazuje, koho národ miloval. A já se ptám vás všech, kteří mě posloucháte, i sám sebe, byl někdy za mého víc jak 70letého života nějaký člověk takto po svém odchodu uctíván? Měl u svého bydliště tolik, tolik květin, darů a všeho Václav Havel? Ne, já jsem to ještě neviděl. A tady se jasně ukázalo, proč a koho ten národ miloval. Četl jsem taky dneska, nebo ne dneska, v poslední době názor, že Karel Gott rozděluje společnost i po smrti. Je to lež, Karel Gott společnost spojil. Vyčlenili se jenom zrádci národa, jako byl, nebo je Halík, Rejžek, které, já se domnívám, že ten člověk nemá běhat po svobodě, to není normální člověk, to je nemocný člověk. A podobní šílenci, kteří se ometají o slova a o činy Karla Gotta. A já tedy, a třeba Hudka, a víte, já vždycky říkám, že z nich hovoří jenom bledá závist. Karel Gott byl opravdu bohem, nejenom podle jména, ale byl i bohem seslaný, aby nám po 60 let rozdával optimismus, krásu, štěstí a v podstatě i v nelehkých dobách radost ze života. Kdo jiný do toho dokázal víc? Tak, vážení přátelé, to byla jedna věc. A hovořil jsem teď o tom, že jedním z největších odpůrců je člověk jménem Halík. On se pyšní různými tituly, je taky celém držitelem nějaké ceny nějakého amerického, já teďka nevím, Trentin, nebo jak se jmenuje, nebo Tarantova, nebo já nevím, jak se to už nepamatuju. Ceny to jsou pro největší zmetky, cena dávaná. A já jsem dneska přečetl si článek na protiproudu u pana Petra Hájka od jednoho univerzitního profesora o tom, že on za posledních několik let usilovně pátral i díky znalosti latiny, Itálii, italštiny a dalších jazyků v archívech o studiích a výsledcích studování tohoto člověka, který se pyšlíní 4 doktorskými tituly, profesorou a já nevím, co ještě. A zjistil, že kromě nižšího
vzdělání. Je to teologické vzdělání na úrovni našeho bakaláře. Vše ostatní získal podvodem. Protože on totiž toho titulu, toho bakaláře jakoby, ono to má náboženský, jinak se to jmenuje, takže to získal na základě práce o vývoji katolicismu po druhém vatikánském koncilu a jeho vliv na českou společnost. Podle všech pravidel při každém dalším stupni vzdělání se musí vypracovat nová, podrobnější zpráva. Pan Halík u všech těch zkoušek podával stále jednu a tutéž práci. Tím pádem, podle pana profesora, jsou všechny jeho tituly podvodné a nezákonné a pan Halík je podvodník. První, kdo to byl od toho odhalil, byl pan profesor Píha. Proto ho Halík tak nenávidí, i když mu pan profesor Píha moc pomáhal. Tak a právě kvůli Halíkovi mě poprosili byzantští biskupové, abych přečetl odpověď na urážky Tomáše Halíka v souvislosti s pohřbem Karla Gotta. Vážený pane kapele a paní Zikmundová, zasíláme vám naši reakci na výroky Tomáše Halíka v souvislosti s pohřbem národního umělce Karla Gotta a prosíme o její zveřejnění. Děkujeme s úctou biskupové byzantského katolického patriarchátu. Text. Halík je povinen se veřejně omluvit za urážku na cti zemřelého. Je znakem vulgarismu a cynismu zneuctívat památku zemřelého, a to ještě v nejcitlivějším období před pohřbem. Na odpadlého kněze Tomáše Halíka byla 29.6.2008 zveřejněna anatema, tedy vyloučení z církve. Halík už není kněz Kristkův, i když okupuje církevní úřad. On je kněz Antikristův. O tom svědčí i jeho veřejné, hrubě urážlivé výroky před pohřbem zesunulého Karla Gotta. Kardinál Dominik Duka souhlasně odpověděl na poslední vůli zemřelého i přání vdovy mít zádušní mši v katedrále. Halík se ale nestydí to nazývat šílený a nevkusný nápad. Naopak, šílený, nevkusný a navíc cynický je tento Halíkův postoj. Halík záměrně mlčí o mimořádném hrdinství Karla Gotta v době takzvané normalizace, kdy natočil oslavné písně a koledy o Kristově narození pod názvem Vánoce ve Zlaté Praze. Pro všechny křesťany i lidi dobré vůle to bylo v čase ateismu a takzvané normalizace skutečným povzbuzením. Halík, ale národní osobnost v tyto dny smutku urážlivě a lživě degraduje na hvězdu normalizačního zábavného průmyslu. Podle Halíka není tvůrčím umělcem Karel Gott, který ke cti narozeného spasitele naspíval tyto dojemné vánoční koledy. Halík vyzvedává pseudoumělce, kteří ukřižovaného spasitele v brněnském divadle loňského roku hrubě a nemorálně degradovali. Lidi, kteří byli obludným rouháním hluboce zraněni, Halík zesměšnil jako primitivy, kteří nerozumí takzvanému tvůrčímu umění. Dokonce i tak citlivou událost, jako je pohřeb, Halík zneužívá, aby pošpinil současnou vládu i prezidenta a zároveň šokujícím způsobem znevážil zemřelého jako vládou předhozenou modlu k uctívání. To, že si česká vláda s celým národem váží národní osobnosti, z toho Halík vykonstruuje ztrátu rozumu a modlářství. Je to skutečně mistrovská demagogie
kněze Antikrista. Rovněž Halíkovi vadí, že pohřeb bude v katedrále, tedy v liturgickém prostoru. Halík se ale v liturgickém prostoru klidně předvádí s Dalajlámou, který se pokládá za převtěleného boha, tedy skutečnou pohanskou modlu. Tím se Halík prezentuje jako modlář. To ale za znesvěcení liturgického prostoru nepokládá. Halík všechno staví na hlavu, ale paradoxně se dovolává zdravého rozumu. Halík nemá za cíl dobro Čechů a Moravanů, ani ochranu křesťanských a morálních hodnot, ale prosazuje islamizaci, demoralizaci a sebezničení křesťanství i našeho národa. Halík je povinen se za své hrubé urážky zesnulého národního umělce Karla Gotta české veřejnosti omluvit. Podepsání Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. Vážení přátelé, to bylo vzkaz, který jsem slíbil přečíst byzantským biskupům a činil jsem to rád. Protože oni vzpomněli na Vánoce ve Zlaté Praze. Ano, já jako agnostik, tak jsem ovlivněn výjimečnými dny a byl jsem vždycky ovlivněn jako každý člověk. Jako dítě se byl ovlivněn atmosférou, stromečkem i těmi koledami. Potom jako, a těšili jsme se na dárky, jako dospělí, potom na pohodu v rodině, na rozzářené dětské oči, potom za nějaký čas, když se objevila vnoučata, tak to byl nezapomenutelný pohled, když se rozezněl za zvuku kolet i od Karla Gotta zvonek a ty prckové malý vnoučátka šli k tomu stromečku, ten pohled na ty rozářené oči, tak ten se nedá ničím zaplatit. A právě proto mě slova podvodníka Halíka, Antikrista, jak mu říká Soňa, tak mě také rozčilují. A jenom se divím, že tento člověk má vůbec ještě tolik, řekl bych, odvahy přijít a hlásat něco o morálce. Tento člověk, který podvádí po celý život. Takže to bylo, vážení přátelé, takové vystoupení, které samozřejmě jsem nemohl brát telefony. Tady zatím byl telefon, takže já se omlouvám, že jsem ho nebral. Já jsem taky neslyšel, že jsem neměl sluchátka. Teď si je beru a vy můžete volat. Na telefonní číslo, já ho zopakuji, pokud ho neznáte, 731 720 756. Jenomže ještě mám pro vás jednu velmi důležitou zprávu. Soňa Zikundová dnes navštívila vedoucího těch dělníků, kteří u parkoviště a u motorestu na Velké Dobré dělají tu silnici. A je domluveno, že když se tam bude vjíždět opatrně, i když je tam zákaz vjezdu, takže se tam k té restauraci můžeme zajet. Ano, je tam omezené tom parkovací místa, ale lze tam zajet, protože zkrátka to tak vyjednala, aby se nemuselo pro některé chodit hodně daleko. Takže ti ostatní, kteří se tam nevejdou, to budou muset dát tomu rybníčku, jak jsem říkal. Ale já se domnívám, že poměrně dost aut se tam ještě vejde. Je to smůla, že si to krajský úřad rozmyslel nebo usmyslel dělat zrovna v době, kdy my jsme měli naplánované setkání, páté setkání rodiny Svobodného rádia. Jinak mám všem vyřídit od provozovatelů, protože ta motorest je majetkem obce, tak od vedení, že se na vás na všechny těší, že bude připravena dostatek jídla, pití a všeho, co budete vy, naši hosté a návštěvníci, potřebovat. Takže to je všechno a jestli jsem na něco zapomněl, tak si třeba vzpomenu. Tak,
Teď bych se chtěl podívat jenom na, ještě na, protože nemáme žádné telefony, žádné SMSky, což je teda divné, tak znova říkám, už můžete volat, už můžete psát, ale ještě když se to tak neděje, tak si představte, co navrhuje, navrhují poslanci Válková, Pastuchová, Dražilová, Golasovská, Markéta Pekarová, Adamová, Schwarzenberg, Marek Novák, Gajdůšková, Matyášová na vydání zákona, poslouchejte dobře, o poskytnutí jednorázové peněžky části osobám sterilizovaným. Vysvětlím. Za totality se nabízelo cikánkám, které měly, já teď nevím, jestli 4 nebo 5, ale myslím, že 4 děti, tak se jim nabízelo, že jim, aby nemuseli mít další děti, takže se jim nabízelo za úplatu sterilizace. Ty cikánky to museli si přečíst, protože se o tom přepisoval zápis, podepsat a teprve potom se ten zákrok provedl a oni dostali tu nějakou odměnu. A teď si představte, že se objevili ženské, že ten podpis byl vynucen a já nevím, co ještě, a že chtějí peníze. A tyto poslankyně předkládají návrh, ještě je zopakuju. No samozřejmě jsou tam i mezi nimi další idioti. Paní Helena Válková, to je ta poslankyně, která řekla, že by se nemělo přidávat důchodcům, protože ty už jsou z doby války zvyklí na bídu. Já bych chtěl vidět, kolik důchodců ještě žije a zažili válku. Takže to je jenom paní Válková, poslankyně Pastuchovou, Dražilovou, Golasovskou, Markéta Pekarová Adamová, ta se uvádí teď, uchází o místo v čele TOP 09, ale já si myslím, že tam může být kdo chce. Schwarzenberg, no o tom není co, Marka Nováka neznám, ale na Gajdůšková, to je sociální demokratka, která no, zkazila na co šáhla. Ona taky nemá, no, zkazila na co šáhla. Paní Matyášovou neznám. Takže takhle prosím vás, tohleto si vymýšlejí lidi a píší o tom, že to je poskytnutí jednorázové peněžní částky osobám sterilizovaným v rozporu s právem. Já jsem nedávno slyšel o tom hovořit jednoho šéfa gynekologie, kde se to provádělo, a on tam říkal, že na každý takovýto zákrok existuje dodnes v dokumentaci té nemocnici písemný souhlas všech těchto žen. A nejednalo se jenom o cikánky, jednalo se i o české ženy, které měly větší počet dětí a už nechtěly přijít do jiného stavu. A takže tohle to je jenom k tomu, co tady máme za poslance. A já se jenom divím, že ještě, že tyto poslanci v podstatě jsou voleni. Já si to neumím představit. Tak další tady, já si sem dám telefon, abych ho tady viděl, kdyby někdo něco se ozýval. Zatím se neozýváte. Tak vážení, dostalo se mi do rukou materiál žalobu na Senát. Voliči Babiše a Zemana podávají tímto žalobu na Senát České republiky pro jeho zbytečnost a drzost podání žaloby na prezidenta. Odůvodnění. Senát není pojistkou demokracie, protože ho poslanecká sněmovna vždy přehlasuje. Pro zrušení, tak já to potom došlu, teď máme telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Martiníre, tady Jindřich. Tak se konečně slyšíme, sice slabě, ale slyšíme. Tak povídej. A slyšíš mě, Jindřichu? Jo, já tě slyším dobře, Vladimíre. Tak, my tě slyšíme slaběji. Tak povídej. Samozřejmě ten tvůj úvod byl neuvěřitelně silný, neuvěřitelně pravdivý, ale myslím, že tu pravdu sdílíme celým národem. Odešel jeden z největších velikánů naší
moderní doby a pozůstatek nejskvělejší doby 60. let. Ukazuje to jednoznačně, kdo je kdo, a ukazuje to především to, že nejsme žádný závistivý národ, že jsme skvělý a úžasný národ a že máme naději chod dějin jde tý polofašistický země změnit. Ta hra na chudáky a bohaté už přestává lidi bavit. A Gott byl nositelem nejenom lirických písní, ale té neuvěřitelné sounáležitosti. On lidi nerozděloval, on je spojoval a všichni ostatní, ty závistiví, teď jenom pomluvama hasnou. Je to její slabící písně. Kéž by si měl pravdu. Všechno, co jsem chtěl říci, těším se na setkání. Veze se i zajímavá skladba i s umělcem. Ano, jsem zvědavej. Se mnou z Tábora. Já jsem z toho eposu 12-13 minutovýho úplně, jak se říká, konsternován. Prostě uvidíme, jak si to tam poslechneme. Je to surový dílo a každopádně přeju všem šťastné dny. Karel nás vidí, ví, že tady ten základ je, neboť žádný velikán, kdyby neměl proto základ, podhoubí by nevyrostl. A ta vzájemná zpětná symbióza mezi tím, jak měl Karel s publikem, má zavládnout i mezi námi v dobrém a ve zlém a zvládnout to k těm lepším novým věcem. Tuhle tu zem hold budeme muset stavět znova od pyky, ale dokázali to naši prarodiče, rodiče a dokážeme to i my. Ano, budeme to muset začít dělat úplně od začátku, protože nám všechno zničili. Ano, je to tak. Jo, protože je to tak, Vladimíre, ale to víme a myslím, že to víme všichni a že ten čas přijde. Tak fajn. Jindřichu, díky za zavolání a jsem rád, že se nám to konečně rozeběhlo. No, jsem rád, že to ten technik dobře opravil. No, já jsem to musel dát tak, jak to bylo předtím, protože já nevím, my si máme velký problémy, protože sem nedokážeme dostat opravdového odborníka zvukaře. Tohle to není, co sem chodí, tak je to náš známý, dobrý známý kamarád, ale není zvukař a tady to je zařízení specifické, jak u mě, tak u Martina a potřebujeme zvukaře a nemůžeme ho sehnat. Takže jestli nás poslouchají někde poblíž Kladenska nějaký zvukaři, tak ať se nám vozvou, my bychom vám to, pánové, zaplatili, ale tady tohleto je potřeba dát opravdu dohromady, protože to je nad naše umění tady s tím. Tak jo. Tak je, Vladimírku. Doufám, že se někdo ozve a že se udělá něco pro dobrou věc, aby jsme měli krásné poslechy a možnost poslouchat nejenom přímé přenosy, ale i poslouchat bohatý archiv. Tak archiv ten by měl fungovat bez problému, že? Jasně. Mějte se šťastně, taky nashledanou, dobrou noc. Tak ahoj, dobrou. Tak to byl Jindřich, teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Václav z Plzně. Já bych jenom tak nějak ještě k tomu panu Gottovi tak připomněl jedno. Ano, vyučil se elektrikářem. To je pravda. Ale celoživotní vzdělání. Díky, ale i ten hlas, i to všechno musel vlastně hodně, hodně na tom pracovat, stavit. A skutečně ještě pracoval na tom, aby se sebe vzdělával. A to si už vůbec neumím, když představit. Já si ho velice vážím. I když jeho písničky jsem měl rád, ale mám radši jiný styl, country a podobně, ale jeho jsem měl vždycky rád. Ale to obrovskou úsilí, to obrovské sebezapření, aby se dostal nahoru a to prostě a vůbec samozřejmě to ta jeho naprostá upřímnost. Díky, hezký večer a budu poslouchat dál. Díky, na shledanou. Tak
Tady máme SMSky, takové máme SMSky. Dobrý večer. S tou sterilizací máte pravdu. Musel to podepsat dokonce i manžel. Tak zajím do studia, dá se volně koupit jodikál, jo, to je starého. Píše paní Eva, že to musel podepsat manžel. I to jsem nevěděl, že to musel podepsat manžel. Já jsem četl pouze vyjádření toho primáře, že to musela podepsat každá ta žena, který udělali tu sterilizaci. A dokonce tam říkal, že tam mají v těch archívech, ono se jednalo především o několik nemocnic vytipovaných, tak dokonce tam říká, že mají v těch archívech i velkou část těch archiválií, že ty ženy tam uvádějí, že o to sami požádali. A teďka tedy, už tady je precedens, že to jedna cikánka chtěla využít a chtěla tu nemocnici spumpnout o peníze, dala to k soudu, ale ta nemocnice měla ten její vlastnoruční podpis a nevěřila jí, že to podepsala pod nátlakem. Tak to je normální u tohoto etnika, že si vymýšlím. Zdravím vás do studia, mám dotaz k programu rádia. Poslední týdny postrádám pořad mediální ohlednutí Petra Žantovského. Proč se nevysílá a bude obnoven? Milan, nebude. Nebude obnoven, protože jsme uznali, že máme mnoho materiálů, které nejsou tak dostupné, jako je dostupný materiál Petra Žantovského. A bylo hodně posluchačů, kteří nám psali, že jsou pravidelnými čtenáři Parlamentních listů a že si ty komentáře, týdenní komentáře Petra Žantovského čtou, takže je zbytečné, abychom je načítali, protože ono to je dlouhé a dá to poměrně dost práce. A navíc máme tedy k dispozici stejně kvalitní, mnohdy kvalitnější články, které jsou méně dostupné, jsou na speciálních alternativních webech, které zase nejsou tak známé, a proto jsme se rozhodli, že budeme dávat na místo Petra Žantovského tyto komentáře také od známých lidí samozřejmě, ale které jsou mnohem a mnohem méně dostupné, než jsou Žantovského komentáře na Parlamentních listech. Tak to je odpověď pana Milana. Byla jsem za minulého režimu v nemocnici s jednou příjemnou cigánečkou a ta se nám chlubila, že za zákrok dostane 10 tisíc. Eva píše. Ano, já jsem neříkal 10 tisíc, já jsem říkal, že dostávali finanční odměnu, protože oni měli tolika dětí, že ty děti potom vyrůstaly ve velmi špatných poměrech. Takže tak aspoň vidíte, proč ty poslankyně rozvířujou něco, co by se rozvířovat ani nemuselo, protože to bylo všechno zákonné. A oni tam říkají nezákonné. Oni si to v podstatě tyhle ty cikánky kupovali. Tak tady mám Karla z Prahy. Kdo je paní Helena Válková? V roce 2014 uvedla v rozhovoru pro Blesk, že má být v pásové, dokonce tam má mít trvalé bydliště. Je částečně z německé rodiny, její tatínek se ale v roce 1938 přihlásil k české národnosti. Válková se proslavila výrokem, že se nám za protektorátu nic moc špatného nedělo. Zdraví Karel z Prahy, ano. A ještě řekla, že když se sníží nebo nebudou zvyšovat mzdy důchodcům, že jsou na to ještě z války, na ten nedostatek zvyklí. A že se nám nic nedělo, tak pro paní Válkovou zřejmě je 360 tisíc mrtvých po dobu protektorátu a následně 23 tisíc zemřelých na následky třeba koncentráků, tak to je asi málo. Tak jsme se měli opravdu dobře a mohla být jenom ráda, že její tatínek se neměl tak dobře, aby byl zařazen do těch 380 nebo 360 tisíc a ona tady dneska nemusela takhle opruzovat. Tak další SMS k tomuhle tomu.
Dobrý večer, pane kapele. Válková, Pekarová, Adamová, Schwarzenberg a jim podobní by měli bídu a válku sami zažít, aby tak blbě neměli panty a neuráželi slušné lidi, kteří vytvářeli hodnoty na rozdíl od nich. Vždy, když kdykoliv čtu jejich jména, otvírá se mi kůdla v kapse, ale o tom jsem nechtěl psát. Chci vám moc poděkovat za vaše vysílání. Ježíš, teďka se mi to zase ztratilo. Za vaše pořady. Tak, děkujeme. Václav. Tak já bych se podíval, teď došly SMSky, tak já bych se podíval, ale nepodíváme se. My si dáme teď přestávku, já přečtu ještě jednu SMSku a dáme si přestávku, to až do 21. hodiny. Jo, a ještě jednu věc, vážení. Příští týden bude změna. Tento pořad bude od 17. hodiny do 18.30, protože pondělí je jediný den, kdy měl pan europoslanec Ivan David čas a možnost přijet k nám do studia, abychom udělali společný pořad. Bude to pořad v podstatě o jeho kolegovi, známému, a já nevím, jestli příteli, to nevím, doktoru Matýsovi, kterého neziskovky jako jednoho z největších odborníků na dětskou psychiatrii, tak ho v podstatě donutili k rezignaci asi na 2 nebo 3 významné funkce. A právě o tom si budeme s Ivanem Davidem bavit, ale nejenom o tom, budeme se bavit i o jeho práci v Evropském parlamentu. A protože jindy než pondělí čas neměl, tak proto jsem musel přesunout pořad na dopisy posluchačů příští pondělí od 17. hodiny, ale protože pan doktor přijede 6:30, tak budu muset 6:30 končit. A od 19. hodiny bude tady ve studiu. Tak vážení, a my si teď dáme 15 minut přestávku, protože už mě pálí v krku. Po přestávce se budeme vracet ke materiálům. Ještě vám pro vás jednu informaci, ale teď si pustíme pár písniček. A máme po přestávce, vážení přátelé. A já tady mám pro vás jednu další zprávu. Když jsem četl autorské čtení Osud legionáře a potom tu takovou humorné vzpomínání na mládí, moje, mých známých a příbuzných, jako taková, jako, no, jmenoval se to Ten klukovský svět, tak jste mi psali, že by se vám to líbilo. Takže na našich stránkách Svobodného rádia můžete dneska si to objednávat jako audioknihu. Když se tam podíváte, najdete všechny potřebné věci k tomu, abyste si obě dvě ty knížky, které jsem napsal pro vás, abyste si mohli koupit. Osud legionáře je příběhem mýho dědy. Hodně jsem si s ním povídal, prožil velmi zajímavý život, protože toho zažil na 2 životy. A já si myslím, že pro mnohé z vás obě dvě ty knížky by mohly být příjemné na poslouchání. Takže to bylo toto. Teď se vrátím k vašim SMS-kám. Tak, tady píše, vážený pane Vladimíre, k tomu Halíkovi a ostatním kreaturám, který dehonestují Karla Gotta, jsou hodní linče od národa českého, píše Marie. Já si myslím, že český národ dal jasně najevo, a kdo se podíval na Facebook a viděl tam záběry televize Raptor z Bertramky, tak tomu bylo naprosto jasné, koho český národ uznává a koho si váží a koho si vždycky vážit bude. Takže ten lynč by mohl přijít ve formě voleb. Uvidíme. Bude to ale těžké, protože mainstreamová veřejnoprávní televize a tyto různé vlastizrádné takzvané veřejnoprávní média mainstreamová, tak ty mají ohromnou moc, protože jsou
hodně poslouchané a je spousta lidí, kteří jim ještě i v této době věří. Tak, Pepa, slyšíme se, ano. Slyšíme se dobře, vážený pane Kapale, zdravím vás, přeju krásný večer, posluchačům totéž. A já k tomu Kájovi, my jsme třeba malý městečko a u nás na náměstí na Morovém sloupu je taky fotečka a lidi tam nosí svíčky a myslím si, že národ ukazuje, že, a myslím si, že nejsme jediný takovýhle nějaký městečko, mají to tady i vedle ve větším městě a národ prostě ukazuje, koho měl rád a skládá úctu váženému mistrovi, že jo, prostě, který prostě měl skvělý písničky a byl to skvělý člověk, prostě, no, tak národ to ukazuje, jak ano, to měl ukazuje. Ta písnámka na začátku, že jo. Ano. Tam, kdo to viděl, tak tam to prostě je jasný a děkuju za krásný pořád a budu se těšit na sobotu. Ano, my taky. Pepo, mějte se hezky. Naschle. Naschledanou. Tak. Vezmeme tady tu SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Válková, Pekarová, Adamová, Schwarzenberg a jim podobní by měli bídu a válku sami zažít, aby tak blbě nemleli panty a neuráželi slušné lidi, kteří vytvářeli hodnoty na rozdíl od nich. Vždy, když čtu jejich jména, otvírá se mi kudla v kapse, ale o tom jsem nechtěl psát. Chci vám moc poděkovat za vaše pořady a též děkuji za přání mého brzkého uzdravení. Už vám píší z pohodlí vlastního lůžka a rád bych se zeptal, kdy si na vašich vlnách opět poslechneme paní doktorku Elekovou. Zároveň vám všem chci popřát vydařený průběh setkání Svobodného rádia, kam se z pochopitelného důvodu nedostavím. Pěkný večer přeji, Ondřej z Mikulova. Na paní doktorku Elekovou dojde taky. Víte, vážení přátelé, ono to je začíná být veliký problém. My těch našich hostů, skvělých hostů, máme tolik, že se na každého z nich dostane času jenom občas. Protože jich je hodně a stále přibývají, ale každopádně mám v plánu oslovit paní doktorku Elekovou a ona má čas jenom v pátek. Takže pan Doležal má velmi sledované pořady každý druhý pátek a každý ten první zase Zdeněk Chytra, oba dva jsou to skvělé pořady. Zdeněk Chytra občas sobotu nebo pátek nemůže, takže počítám s tím, že bych se na paní Elekovou obrátil a zase bychom si udělali nějaký pořad. Tak. A jinak znova jsem rád, pane Ondro, že už jste na vlastním lůžku aspoň, no a že co nevidět budete doma, protože co si budeme povídat, v té nemocnici to musí být něco příšerného. Já si to neumím představit, protože já jsem byl v nemocnici akorát dvakrát v životě. Asi když mi byly 2 roky, tak mě operovali jen v krku píštěl, nebo 3 roky. A když jsem chodil do 5. třídy, tak jsem chytil od našich takových snědčích spolužáků žloutenku a od té doby jsem v nemocnici nebyl a neumím si to ani představit, jak bych to tam přežil. Takže ať už jste co nejdříve doma v pohodě. Tak máme další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale, už odešlo mnoho vynikajících herců bez státních poct. Opravdu nechápu, proč zrovna paní Chramostová. To, že se jedná o chartistku, vnímám jako jedno velké mínus. Jejich boj za svobodu je dávno zneužit. Nevím, proč se ještě někdo chartě hrdě hlásí. Milanc Orlové. A právě, pane Milane, proto, že to byla chartistka, tak proto jako úlitba se jí bude dávat také pohřeb se státními poctami. Ale řeknu to jinak. Já jsem dokonce někde v Ostravě viděl z podchodu, tam dal někdo fotku Karla Gotta, protože to je daleko do Prahy, a k tomu se začaly přidávat svíčky. A já jsem zvědav, jestli se někde objeví takováto podsta u paní Chramostové, i když já osobně proti ní nic nemám, ale skutečně si myslím, že známost Karla Gotta všeobecná a paní Chramostové, to je nebe a dudy.
A kdyby nebyla chartistka, tak by ten pohřeb se státními postami stoprocentně nebyl. Měli jsme daleko větší herecké hvězdy a osobnosti pana Hrušínského, pana Munzara a další, a nebyly státní pocty. Oni totiž taky tu chartu nepodepsali. Tak, zkusím další telefonát, jestli to bude slyšet. Hrušínského. Stište si prosím rádio, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapel, jsem z České Budějovice. Teď jsem doposlouchal tu vaši poslední větu. A to je přesně to, s čím já musím souhlasit, že jsme, já taky na té vlně, tolerance. Já nemám a priori nikdy nic proti nikomu, ať si každý dělá to, co chce, když se to baví. Mně se to ale nelíbí, ale nemusím to švát někde a křičet do světa, že to je hnus, nebo kde si to si... A já se vrátím k tomu panu Kotovi, když se o tom mluvil, já jsem to zapnul zrovna tu chvíli. On byl pořád na Radio Plus, protože, jak říkám, já to poslouchám v práci, abych teda poslouchal, co se děje kolem mainstreamu. A byl tam nějaký pan Vodrážka, znáte to jméno? Ne. No vidíte, a je to představitel undergroundu, který tam byl s Kocábem jako protipol, a ten si dovolil tam, kdyby si to poslouchal, tak by to by člověk zaplakal. Já vím, že existoval v době, kdy Havel někdy působil na tom Hrádečku, nějaká kapela underground, Psí bojáci. Já jsem si to jako pro takový, abych viděl, o čem to bylo, tak jsem se to pustil. Byla to prostě mlátění do kytár, do bubnu, hluk, rambaj, dlouhý vlasy. Já to chápu, v té době to tak bylo. Bylo to protest proti tomu establishmentu, komunismu, ale nemůže prostě někdo, který má tohle jméno, hodnotit práci mistra Gotta, který mohl nám kdysi, jo, člověk otevřel televizi, byl tam vod, ale já musím říct ze svých zkušenosti, že prostě někdo vytvoří práci, která chytne za srdce, byť je to pár, kdyby to bylo 20 písní, 30 písní, ale jsou to krásné věci. A takovýhle ty undergroundy a něco takového, to jsou nesahání pokotníky. Tak proč takovýhle lidem dávají na mainstreamu prostor, aby hodnotili práci? A já jsem, ještě řeknu poslední větu, já jsem byl tady v loni, to bylo v Českých Budějovicích, byl pan Hampl, jsem rád, že budu na velký dobrý, já jsem byl to, a já jsem tam vystoupil před těma lidma a říkal jsem, tyhle lidi se prezentují pouze závist, oni závidí úspěch druhýmu a proto plivou na ty všechny ostatní, protože jsou neschopní. A pan Hampl mi to rozporoval. Já jsem přesvědčený o tom, a vy jste to dneska taky řekl, že jsou to prostě pouze závistivci, nic. Přesně a tak. Oni mají tu sílu, dneska mají tu sílu, že ten evropský mainstream jim pomáhá tlačit tu jejich káru. Vlastně vytvoříme zástupy blbců, neschopných a budeme vyzvihovat do nebes, jenom proto, že mají tu správnou myšlenku, která teď jakoby vládne tím světem. Ale je to hloupost, protože na to dojedou. Niemand nikdy nemůže dosáhnout úspěchu. Jo. Ten se bude jenom v té svojí malosti utápět až do konce. A těším se na to, na setkání na velký dobrý a uvidíme se tam. Dobře, taky se těším. Takže a jenom takovou malou připomínku. No. Já jsem byl s jedním kamarádem v těch dobách undergroundu na Plastic Peoples of Universe. A nejenom, že nás tam honili policajti a lustrovali policajti a dělali tam brikole kvůli tomu, ale my jsme tam vydrželi 10 minut, asi dvě písničky, a pak jsme zhnuseně odešli, protože se to nedalo poslouchat. To opravdu člověk, který měl hudební sluch aspoň trochu, tak se to nedalo poslouchat.
Já jsem to tehdy napsal, že to byla šílená kakafonie v zvuku, bez jakéhokoliv souladu, rytmu, strašlivé. Takže to jsou přesně ti umělci, kteří se teď cítí zneuznaní minulým režimem a teď se chtějí prosazovat. Ale ti opravdoví, ti se prosadí vždycky. A Karel Gott tady bude stejně zpívat, ty písničky se budou hrát na, zpívaných tisíc, no přes tisíc. Ti se budou hrát ještě za 20 let. Podívejte se na Michala Tučného, přes 20 let je po smrti. A neustále ho hrajou všude, já taky. Protože to jsou prostě písničky a Gott to byl fenomén. Ano, a já vám řeknu jenom rychle takovou příhodu. Byli jsme na předvánočních trzích tady v Budějovici na náměstí a tam začal hrát jeho písnička Zvon, Zvon z hor. Ano, já jsem ano. to slyšel na tom náměstí poprvé v životě. Šel jsem domů, našel jsem si to na tom, na počítači v archivu, někde jsem to vyhledal, udělal jsem z toho tady tu písničku a ty vánoční koledy, jsem si vybral hezký, ty nejhezčí, které se mi strašně líbily a pustil jsem to právě před těma Vánocema, synkovi, aby byla ta atmosféra. Člověku to letí slzy do očí, no, ano, ano. Protože ty děti, i ta melodie a ten text a to všechno, to navodí tu atmosféru. Tak samozřejmě, jo, člověk je vděčný vždycky za všechno hezký. Jo, když je něco pěkný, tak to je automaticky. No, tak to každý pobere, že to je správný. Takže se vás také zdravím a přeju vám všechno nejlepší. Já vám také, uvidíme se v sobotu. Určitě, nashledanou. Nashledanou. Tak a já teď... dobrý večer, ten rozhovor Karla Gotta pro Lidové noviny byl otevřeně publikován. To by stálo za nové zveřejnění, aby to vědělo co nejvíce lidí. Zdraví Mirek, ano, byl publikován na Lidových novinách. Já jsem to, takhle to tam bylo sice zastačené, ale já jsem to si vytáhl a tady jsem si to dal na počítač právě z Lidových novin. Takže když se podíváte do Lidových novin a jejich archivu, tak tam ten článek z června roku 2001 najdete a opravdu to stojí za to, aby se to posílalo po internetu, protože to byly vizionářská slova, která tam pronášel Karel Gott. A jak říkal, mě to otevřelo oči, ten rozhovor. Tak další SMS-ka z Karla, od Karla z Prahy, že paní Válková má druhé bydliště v městě Passow v Německu. Aha, mobil zkomolil pravopis, takže v Passově. Samozřejmě, když tam má kořeny asi. Tak další veme SMS-ku. Prosím vás, pane kapele, vůbec se kvůli něčemu takovému, jako je Halík, nerozčilujte. Vzpomeňte, jak to útočilo na Helenu Růžičkovou. Halíka vystihl Jaroslav Hašek dříve, než se to vůbec narodilo. Feldkurát Kac, nejdokonalejší vojenský kněz, byl Žet. Dal se pokřtít, obrátil se ke Kristu, aby mohl udělat kariéru. Obrátil se k němu s naprostou důvěrou, že je to obchodní věc mezi ním a synem božím. Zdraví Vicky. Vicky, máte asi pravdu. Já když se na něj, já takhle musím se přiznat, já na rozdíl od mnoha jiných Žida neumím poznat. Několikrát nějaký známý říkají, ale to je Žid. Já je neumím poznat, já je nepoznám. Já beru lidi podle toho, jestli jsou dobří nebo špatní, slušní nebo neslušní. A Halík to vystihla nejlépe Soňa Zikmundová, která ho označila jako první vůbec v éteru. Do té doby se to nikde nebylo slyšet, že to je typický antikrist. A já si myslím, že to vystihuje úplně všechno, co se týče. A jinak já se na Halíka nerozčiluju, teda kvůli Halíkovi nerozčiluju, já jenom informuju, co to taky za zrůdy žije mezi námi a vůbec se to nestydí užívat, a to jsem četl dneska, můžu to přečíst třeba příští týden, ten článek od toho univerzitního profesora, který tvrdí, že Halík je podvodník a má to zdokladované z archivu a z jednání s těmi školami, které on údajně vystudoval. Takže možná, že to
možná, že si to stáhnu na počítače, že to přeštu, protože by to stálo za to. Tak, další SMS-ka. Zdravím, pane Kapale, neposlal vám toho zvukaře Hamáček, aby k vám posluchači nemohli volat? Nemůžou biskupové dát na antikrista Halíka žalobu, když není kněz? Píše Fanda. Biskupové, včetně otce patriarchy, pana Eliáše, tak na něj dali nejvyšší trest, který mohou jako kněží byzantského patriarchátu udělit, a to je anatema, tedy vyloučení z církve jako kacíře. Kněží žaloby, já nevím, jestli dávají nebo nedávají, ale byl by to čistě teologický spor, který by se neměl řešit před soudem, ale měl by se řešit před nějakým církevním koncilem, protože se to jedná o, říkám, čistě teologický spor. Nevím, budu se na to muset biskupu zeptat. Tak další SMS-ka. Usilá poklona, pane Kapale. Děkuju. Možná se mi budete smát vy, anebo mnozí posluchači, ale chci se vás zeptat na ty demonstrace v Hongkongu. O co tam vlastně jde? Já pořád slyším média vyprávět, kolik tam bylo lidí a jak jsou v právu a tak dále. Ale za co vlastně demonstrují? Ani jsem si nevšiml, kdy to začalo. Mohl byste mi o tom něco povědět? Z úsičku z médií a na internetu původ demonstrací nezjistím. Ani nevím, kdo a proti čemu a proč demonstruje. S pozdravem a přáním dobrého zdravíčka, Lubor Pešek z Brna. Pane Lubore, v Hongkongu to začalo, tyto demonstrace, poprvé v roce 1999, kdy skončil dlouhodobý pronájem Hongkongu pod správu Velké Británie a Spojených států. Ale především Velké Británie. V roce 1999 byl Hongkong podle této smlouvy předán pod správu kontinentální Číně jako její prapůvodní území. Od té doby se tam čas od času vyskytují protesty především studentů a páté kolony, která podobně jako u nás je zaplacena různými neziskovkami, které tam působí. Jsou to většinou peníze ze západních států, americká ambasáda, všeobjímající norské fondy a další. A v současné době oni tam protestují, protože se chtějí odtrhnout od Číny. Čína tam tvrdí a tvrdě začíná prosazovat stejné zákony a stejná pravidla, která platí po celé jednotné Číně. A stejně tak, jako jsou tady u nás v Česku snahy o odtržení Tibetu od Číny, přičemž tibetské obyvatelstvo si nepřeje návrat otrokářských praktik těch lámajstických kněží a těch lámajstických klášterů a monastýrů, tak stejně tak si normální lidé v Hongkongu nepřejí žádný binec. Ale jsou tam právě nasazení, ta pátá kolona, především je to mezi studenty, kteří jsou poňoukaní, aby neustále protestovali, a oni chtějí zaprvé, aby tam neplatilo právo jako na kontinentální Číně a aby ten Hongkong byl vyhlášen jako samostatný stát, a za prvé, a za druhé, aby tam byly povoleny zákonem, speciálním zákonem, záležitosti, které čínské zákony zakazují. Například naprostou svobodu internetu a takové věci. Takže to je prapůvodní myšlenka, je klasická, jak svět stám, rozděl a panuj. Zkrátka dobře, je to snaha, jeden z nejbohatších čínských kantonů je odtrhnout od té Číny a znova ho přiřadit k západu. To je ta příčina. A je to stejné, jako byl Majdan v Kyjevě.
Dobrý večer, pane Kapal, prošlete mi prosím kontakt na pana Standu Pilce. Doprava na Velkou Dobrou, děkuji. Leslina Jiří. Pane Jiří Leslino, víte, co by to dá za práci mezi těma stovkama SMSek hledat zrovna telefon pana Pilce? To je, neumíte si představit, co to je za práci. To já tady budu hodinu sedět po vysílání a budu se probírat všemi SMSkami, které tam jsou, až najdu na pana Pilce, protože já si to číslo nepamatuju a musím každou SMSku přečíst. A teď se to řadí všelak podle těch skupin a různých jmen. Tohle to je opravdu velmi složité posílat na někoho kontakt, protože jsou lidi, jejichž telefony si pamatuju, ale většina lidí ne. Já se na to podívám, ale nevím, nemůžu vám to zaručit, že se mi to podaří najít. Tak, hezký večer, pane Vladimíre. Pietní místa pro usnění památky Karla Gotta je v každém regionálním studiu Českého rozhlasu i s kondolenční knihou, kde mohou lidé i zapalovat svíčky. Už jsem tam byl. S pozdravem a přáním hezkého večera vám všem a všem posluchačům Svobodného rádia Leoš Budský. Pane Leoši, tak to je dobrá zpráva, to jsem nevěděl, že to Český rozhlas takhle vyšel Karlu Gottovi vstříc a musím se přiznat, že mě to velmi, ale opravdu velmi mile překvapilo. Je to uznání, které si Karel Gott určitě zaslouží. Tak další SMSka. Dobrý večer. V jedné diskuzi Českého rozhlasu Plus se pan Kocáb vyjádřil ještě s nějakou nulou, nějakým odrážkou, že Karel Gott oslovil nebo navázal na průměrné lidi. Tak jsem reagoval, zda my, vychovaní za bolševika, jsme zlí, hloupí, ale to přeštu až po tom telefonátu, protože ten má přednost, tak ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. U telefonu Mirek Suchopár z Fedberku. Já jsem tady zachytil takovou informaci, že snad Václav Klaus mladší se chytil myšlenky přejmenovat letiště z Havla na pana Gotta. Ta myšlenka se mi líbí, ale nelíbí se mi to, kdo ji zvednul, tu myšlenku. Víte o tom něco bližšího, prosím pěkně? Já si myslím, že to... Pěkně. Už to můžeme. Jo, můžeme. Já si myslím, že to není myšlenka Václava Klause mladšího, že ta myšlenka, ne, já jsem to jenom komentoval, já si myslím, že tu myšlenku, ta by se objevila někde na Facebooku, on se toho jenom chytil a já jsem jenom řekl, že mě by to nevadilo, ale když jsem si to rozmyslel, tak jsem si uvědomil jednu věc. Stejně tak, jako teďka nikdo neřekne letiště jinak než ruzinské letiště a nějaký Václav Havel jim je ukradený, tak by to stejně dopadlo i s Karlem Gottem, kdyby to bylo letiště Karla Gotta. Takže každý by stejně říkal, že to je letiště Ruzině, protože takhle to tady bylo 100 let pomalu, nebo 80. A tak jsem od té myšlenky upustil, ale na druhou stranu se domnívám, že Karel Gott byl taková veličina, že by si zasloužil pojmenovat nějakou ulici nebo nějaké náměstí svým jménem. A pokud mám informace, tak už v Ivančicích zastupitelstvo rozhodlo, v Ivančicích u Brna, že se tam jedno náměstí bude jmenovat náměstí Karla Gotta. A já si myslím, že si to Karel Gott zaslouží. Ale to letiště by se mi nelíbilo, protože to bylo vždycky Ruzině a bude to Ruzině. Co v tom máte pravdu? Já jenom, jestli ještě můžu malinkou poznámku, já jsem slyšel a viděl jsem ten pořad s Kocábem a s Vodrážkou. Já těhle těm dvou prostě už nikdy neřeknu pán. Tento titul si nezaslouží. To, z nich se střela taková nenávist. To už není závist. To byla vysloveně nenávist. A myslím si, že asi by možná bylo na místě, kdyby se rodina pana Karla Gotta, nebo aby prostě podnikli nějaký příslušný kroky a trochu se bránili. Protože kopat do nikoho, kdo se nemůže bránit, to je podle mě hyenismus. Omlouvám se za toto slovo, ale neslevím z něj. A to je všechno. Já vám děkuju pěkně, smekám před vámi, opravdu smekám. Jste skvělý, úžasný. A mám radost toho, že se vám, že máte další a další a další hosty, který už prostě pomalinku ani nestíháte zvát. A to je odpověď na všechny ty prolhance, na všechny ty vlastizráce, protože si lidi začínají pomalinku probouzet
a začínají se dávat dohromady a to je moc a moc dobře. Přesně to, tak. Vážně nebudu zdržovat. Díky moc. Pěkně. Hezký a příjemný večer. Taky, naschledanou. A já jenom dodám, proč je ta nenávist u takových kocávů a těch odrážků? Já se musím přiznat, že já to jméno slyším poprvé dneska, já se vůbec neznal a ani mi to nevadí. A nevadí. Ale u podobných rejšků, halíků, klusů, geislerových a podobných milion chvilkařů, tak tam to musí být ta reakce, ta úcta ke Karlu Gottovi, ohromnou většinou národa, ta musí být pro ně v podstatě řekl bych ohromným mementem. Oni si v tu chvíli totiž uvědomili sílu českého národa, protože já jsem přesvědčen o tom, že 90% lidí, Čechů, 90% by se postavilo v tom sporu za Karla Gotta. A toho mají, z toho mají hrůzu. Umíte si představit, kdyby se tato masa lidí, dejme tomu, je nás 10,5 milionů, kdyby 8 milionů lidí se najednou takhle dalo dohromady a řeklo by, tak ve vás pár hajzlů, kteří tijete z našich daní, kteří se nám jenom kterým vadí naše nevzdělánost, naše vidláckost, ale nesmrdí vám naše peníze, které dostáváte i z dotací, tak kdyby se tato masa, která se teď projevila v úctě ke Karlu Gottovi, obrátila proti ním, proto tak nenávidí. Protože mají strach. Karel Gott rozdával 60 let lidem radost. Bohužel, a je to až neuvěřitelné, že najednou není. Ale podařilo se mu ještě jednu věc. Podařilo se mu sjednotit národ a ti hajzlové, sluníčkáři, havlérka, vlastizrádci, vítači, tak ty, tito lidé z toho sjednocení dostali strach. A tak se snaží tu jednotu rozbít různými keci a kidy ve veřejnoprávních televizích, píšou články, různý šafrové opilí, rejčkové a já nevím, takový to nuly, protože nadávají přitom jedným slovem stejně tak na Karla Gotta jako na prezidenta, který si dovolil oznámit, že letos ne, ale příští rok hodlá in memoriam vyznamenat Karla Gotta naprosto nejvyšším českým vyznamenáním a to je řádem Bílého lva. Já s tím naprosto souhlasím. A zase se ozvalo blití a zvrat na prezidenta. A jsou to lidé, kteří jejich úrovní, těch lidí, co na něj zvrací, nedosahují prezidentu Zemanovi ani k palci, k knechtu na palci jeho nemocných nohou. Ani tam nedosahují. A ti budou něco říkat. A nemluvím už o Karlu Gottovi. Tam ti lidé nedosahují úrovně ani prachu, po kterým šlapal. A budou na něj takhle nenávistně řvát, protože mají strach. Víte, ono už i statistiky, tyto zmanipulované, zaplacené statistiky už uvádí, že až 25% Čechů, lidí, nevěří mainstreamu a poslouchá alternativu. Až jich bude 50% posluchačů, tak to bude ještě lepší. A tak, ať mají strach. A Karle, díky za to, že jsi byl, jaký jsi byl a že jsi sjednotil nejenom v těch přeplněných halách ten národ, stejně jako to dělá Jarek Nohavica, ale tím, že už jsi odešel tam, kde ti bude dobře, tak si ten národ opět sjednotil. Stejně jako u těch hal. A právě proto oni blijou. Protože mají strach. Oni mají vážení strach z nás, z lidí. A proto vymýšlejí ty horší a horší zákony. Proto je ta policie brutálnější a brutálnější. Proto nám tady vyhrožují vším možným trestáním a zavíráním. Protože z nás mají strach. A my si musíme uvědomit, že oni z nás musí mít strach. Ne my z nich. Oni mají armádu, oni mají všechno možné. Ale nás,
Čechů je víc. A to si musí uvědomit. A toto ukázal Karel Gott. Tak promiňte, že jsem se rozpovídal. Vrátím se k tomu té SMS-ce, že s tím Vondráškou Kocáb a Karel Gott oslovil nebo navázal na průměrné lidi. Tak jsem reagoval, zda my vychovaní za bolševika jsme zlí, hloupí a nepracovití. A jsem osobně opravdu rád, že já, průměrný člověk, jsem na Karla Gotta rád navázal, protože muziku všech žánrů i pražský vývr poslouchám celý život. Prostě dva ubožáci se sešli. To už je moc. Gott rozespívával stadiony. Vondráška sklepní alkoholiky. Hezký večer, Marian K., Severní Morava. Takže znova říkám, s tím, co se týče Karla Gotta, s tím naprosto souhlasím, s tím panem Vondráčkem, Vondráškou, nevím, já ho vůbec neznám. Tak ještě další, tady máme SMSky. Dobrý večer, vážený pane Kapole, poslouchám a zajímal by mě váš názor na skupinu Plastic People of Universe. Dřívějšímu režimu jsem vyčítal hodně, ale že takový odpad nebyl povolen, to snad každý soudný chápal. A viděl jste například některé z nich na posledních Havlových narozeninách vedle krvavé Madlenky, kde se pochcali i pobyli, ožrali jako prasata, báleli po ulici a tak dále. To člověk pochopil a když viděl jejich nahrávky, tak chápe, proč byli zakázáni. Jirka Pardubice. Jirko, já jsem o tom mluvil před chvilinkou, že jsem s jedním svým kamarádem jsme se dostali na zakázaný koncert plastiků a můžu vám říct, že to bylo unikum se tam dostat a po 10 minutách jsme odtamtud museli odejít, protože se to opravdu poslouchat nedalo. To nebyla muzika, to bylo jako když naprosto člověk, který neumí hrábnout do strun, nezná noty, tak noty nejsou podmínkou k dobré muzikální. Vemte si, jak Lucka Bílá vůbec nezná noty, ale stačí přehrát jednu melodii a ona má tak fenomenální hudební paměť, že si to pamatuje a zpívá to čistě. Ale tyhle ty lidi neměli nic. To bylo něco hroznýho. Ty texty, no strašného, bič boží a ty labič boží a ty labit boží furt takhle dokola. Víte, já tvrdím jednu věc. Každý idiot, který nemá vyšší rozhled, tak se spokojí s debilitou. A toto byla debilní muzika. A jestli se teďka vynáší, taky vynášejí zase lidi, kteří buď životě živě neslyšeli, anebo to dělají jenom z politických důvodů a o to je to horší. V plastici bylo něco příšerného a dokonce jsem dneska už od jednoho zpěváka slyšel názor, že oni za minulého režimu ty přehrávací komise zase úplně na nic nebyly, protože takovéhle šílenosti nedostali licenci a nemohli veřejně vystupovat. Oni vystupovali zakázaně a stejně, ale zase, kdo na to chodil? A to je ještě další věc. Když jsme tam s tím kamarádem přišli, tak jsme se zhrozili, co to je za lidi, kteří se tam vecpali. Cítili jsme se tam velmi nedobře a cítili jsme, že tam vůbec nepatříme, že jsme tam nezapadli. Říkám, za 10 minut jsme otekli a to bylo jediný štěstí, protože za další 3-4 minuty se tam hrnuli policajti, takže my, když jsme chtěli odcházet, tak jsme viděli, jak se tam sjíždějí, tak jsme utíkali přes, bylo to na vesnici, tak jsme utíkali přes zahrady, aby nás nezahavtli a naštěstí se nám to podařilo. Takže to je můj názor na Plastic Peoples. Tady další telefonát vemu. Dobrý večer. Slyšíme se? Dobrý večer. No, no, dobrý večer. Václav z Plzně. Ale já bych tak nějak k těm plastikům podotknul jedno. Já jsem studoval Marianka. A pan Knížák, můj profesor, tak jeho syn je dneska ten, nebo byl, šéfem galérie. A pan Knížák se nám, protože jsme samozřejmě tenkrát, já jsem na tom koncertu taky v Mariánkách byl, když tam nastartovali
Pionýra nebo Babetu nebo něco takového, tak jsem odešel taky. Ale pravdou je, že pan Knížák se zastával, k nám vysvětloval, jak tečka je nějak od nekonečno a takovýhle, ale prostě nepřesvědčil nás. Děkuju. Poslouchat se to zkrátka nedalo. Tak jo, naschle, díky. Takže je to jenom to. Tady, dobrý večer, pane Kapale, co říkáte na odhalení relevance Ústavu nezávislé žurnalistiky, nacházející se v chatové oblasti a zaměstnává jednoho člověka za 550 tisíc ročně, sponsoring Open High Society, kterou se ohání Česká televize Lubošem Xaverem. Zuzana Pardubice. Tak on se s tím to odhalení Lubošem Xaverem bylo fantastický, udělal to velice dobře. A tady aspoň vidíte, že měl pravdu v 18. století ten starý Žid, když si nechal na náhrobek napsat jedinou větu. Všechno je jinak. A je to pravda pravdoucí, protože všechno je jenom podvod a iluze na oblbnutí lidí. Tady se vytvoří jakýsi ústav, který zavání honosným názvem. Ten ústav prakticky neexistuje. Je to nějaký člověk, který je vytipovaný, aby se za to schoval a vůbec nic nedělal, jenom bral prachy, a to znamená dost peněz a nadaně, který mu posílají různé nadace, ale tenhle ten ústav je v podstatě jenom virtuální studio. Všichni se na něj obracejí a ono to vypadá, že to říká nějaký vědecký ústav nezávislé žurnalistiky. A přitom si to říkají samotní ti redaktoři, kteří si to vymýšlejí, ale oblékají to do vědeckého, honosně znějícího hávu, šatu. Protože když si řeknete ústav, tak většinou se jedná o vědecký nebo vysoce odborný společenství. A proto je tohleto jeden odhalený podvod. Dalším podvodem, kterým tady platíme z našich daní šílený peníze, tak to je ten Ústav pro odhalování zločinnosti komunismu, ÚSTR. To je tak zbytečný a nesmyslný ústav nebo úřad, který požírá šílený miliony ročně a přitom tam má jeden jediný účel. Ohlupovat lidi, otáčet dějiny, lhát a vymýšlet si. Protože kdyby si ti lidé tam nechtěli takhle vymýšlet, tak by tam mezi sebe velice rádi vzali Lenku Procházkovou, která mnoho z těch ústrků minulého režimu zažila na vlastní kůži a bylo by to tudíž autentické. Ale tu tam nechtějí, protože oni vědí, že nelže a že by nestrpěla lež. To je další takový honosně znějící úřad, ústav. A je to na nic, je to jenom na oblbování lidí. Takže tady aspoň vidíme, zač to stojí tady na tom světě. To samé je ta Greta. To je další podvod. Vy určitě jste na Facebooku viděli, když jí bylo asi 9 nebo 8 let, jak tam stojí nad ní a ruku takhle má na hlavičce této nemocné chudince holce. Ona je chudák, ta holka. Ona je opravdu vážně nemocná psychicky. Tak George Soros. Nebo Sereš. A protože ten Sereš se chlubil, že udělal dávno před 89. roce prezidentem Václava Havla, že na tom pracovali, že ho udělali, a to prosím řekl veřejně a je na to důkaz na videu, proč by neudělal nějakou takovouhle holku, která má akorát oblbovat svět. A zase, podívejme se, já už jsem to jednou říkal, vždyť je to k té pohádce císařovi nové šaty. Všichni, aby si nezadali, že jsou barbaři a že jsou necitelní k děcku,
taky tleskají a já nevím, co ještě. A přitom vědí, že jsou to keci. A navíc teďka vyplynulo na povrch, že ten její projev a ta její teze ukradli jste mi dětství, není její. Že to říkala už, já nevím, v roce 2012 nějaká 12-letá holka v Brazílii. Tak aspoň vidíte, jak to je všechno jenom pokrytectví, virtuální realita. Jak to je jako Havlovo srdíčko. To ukrad Martě Kubišové. Ta se podepisovala a k podpisu dávala srdíčko. A on to ukrad. Stejně tak jeho okřídená věta. Pravda a láska zvítězí nad lží, nebo musí zvítězit nad lží a nenávistí. Připisovala se to Havlovi. Já si říkám, herko, to je chytrá věta. A pak se dovím, že i tohle to si nedokázal vymyslet, ale ukrad to Mahatma Gandhimu, který to říkal o 100 let předtím. Takže tady vidíte, že platí to pořekadlo. Svět chce být klamán, tudíž klamme ho. A oni nás klamou, sakra fest. Tak, vážení přátelé, to bylo pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím. A zítra bude v hlavním pořadu od 19 hodin naším hostem Tomáš Vandas. A toho jsem si pozval hlavně proto, že to byl Tomáš Vandas, který jako první upozornil na tu zrůdnost s těma pipinkama, šimráním a pindíků pro ty děti od 4 let. Tak budeme se bavit nejenom o tom, ale i o dalších věcech. Myslím si, že to bude zajímavé povídání. Takže ve středu potom tady bude Lenka Procházková, která bude vyprávět si své zážitky z Krymu. Ve čtvrtek potom tady bude Tomio Okamura a v pátek opět Joe Doležal. No a v sobotu v 11 hodin si já osobně teda se budu snažit přijít tak na 11. hodinu, abych si mohl s vámi před začátkem u toho oběda, co si dám, popovídat. No a ve 13 hodin bychom měli začít naše páté setkání. A ve 13 hodin mi už dal informaci Tomio Okamura, že přijede ve 13 hodin on i Jiří Kobza a předseda Českého SPD Radek Rozvolal. Takže to je nástřel na tento týden. Já se s vámi loučím a přeji vám další hezký poslech pořadu dnešních i příštích a ze studia Beta vám přeji dobrou noc.